Milí studenti, v tuto chvíli už nadešel čas podívat se na samotné metody řešení elektrických obvodů. Budu tedy předpokládat, že znáte základní zákony elektrotechniky, znáte Ohmův zákon, první Kirchhoffův a druhý Kirchhoffův zákon. A samozřejmě umíte tyto zákony vhodně používat. Tak, hned úvodem bych řekl jednu docela důležitou věc. Metody řešení elektrických obvodů se dělí do dvou základních skupin. Tou první a vám blízkou skupinou jsou metody postupného zjednodušování. Všechno, co se bude týkat těchto metod, budu dále značit červenou barvou. Další budou obecné metody, ke kterým přejdeme za chvíli, a to budou metody takzvaných uzlových napětí nebo smyčkových proudů. Všechno, co se bude týkat obecných metod řešení elektrických obvodů, budu dále značit modrou barvou. Tak, vraťme se ale ještě k tomu postupnému zjednodušování. Já jsem si tady vyznačil elektrický obvod, který je tvořený třemi odpory. Jako příklad ho mám tedy značený zeleně. A předpokládejme, že v tom obvodu budu chtět zjistit některou z veličin. Může to být například proud tekoucí do těchto vstupních svorek, anebo napětí na té paralelní kombinaci odporu R2, R3, které budu dále značit U2, 3. Aniž bych teďko zadával konkrétní hodnoty těch odporů, napětí a obvod řešil, zkusme si zopakovat jenom postup, jakým se k těmto veličinám doberu. Tak, určitě tady využiju poznatků z minula a určitě tady využiju řazení odporů. To znamená, mezi metody postupného zjednodušování bude patřit sériové řazení odporů. A tady si jenom připomeníme vzorec. U sériově řazených odporů je výsledný odpor roven součtu jednotlivých dílčích odporů. A určitě bych využil také paralelní řazení odporů. A zde platí něco podobného pro vodivosti, to znamená G se rovná G1 plus G2 plus a tak dále až Gn. Já to přepíšu pomocí odporů, takže 1 lomeno R se rovná 1 lomeno R1 plus 1 lomeno R2 plus a tak dále až 1 lomeno Rn. No, tímto způsobem bych například mohl sloučit ty odpory R2, R3. Tady vidíte, že jsou řazeny paralelně. V sérii s ním je odpor R1. Takže pomocí těchto postupů byste určitě dokázali vypočítat proud I. Asi víte, že existují také obvody složitější. Jako příklad jsme měli můstkovou topologii, a tam jste zjistili, že pomocí sériového a paralelního řazení nejsme schopni tento obvod vyřešit, respektive zjednodušit takovým způsobem, abychom tedy dostali požadované veličiny. Takže k metodám postupného zjednodušování nám nedávno přibyla další metoda, a sice takzvaná transfigurace. Tady jde o jakési přeskupení prvků obvodu, tak, aby ten původní i náhradní obvod měly stejné elektrické vlastnosti. Transfigurace máme dvě. Máme transfigurace trojúhelník hvězda. Stejně tak bychom se mohli bavit také o transfiguraci hvězda trojúhelník. My jsme vysvětlovali pouze tuto jedinou transfiguraci. Transfigurační vzorce asi máte v sešitě, nebudu je zde opakovat. Další ještě z metod postupného zjednodušování by bylo využití takzvaného odporového děliče. Odporový dělič by se nám hodil i pro řešení tohoto zeleného obvodu, takže já ho sem hned poznamenám.
Další z metod je vlastně využití odporového děliče. Tady bych jenom velmi stručně poznamenal, že odporový dělič je obvod tvořený dvěma odpory. Zapojení odporového děliče vypadá takto. Máme zde odpory RA, RB. Zde je vstup toho děliče, sem připojíme napětí U a zde odebíráme výstupní napětí, které budeme značit například U2. Jde o dělič nezatížený, to znamená, že do výstupu toho děliče neteče proud a velmi jednoduše můžeme určit to výstupní napětí. Uvědomte si, že vlastně proud protéká celým tímto děličem. Jelikož ten výstup je nezatížený, tak je stejný proud v odporu RA jako v odporu RB. Tyto odpory jsou tedy vlastně řazeny sériově. Můžeme tedy vyjádřit, že proud I se rovná U lomeno RA plus RB. A když se podíváme na napětí U2, tak napětí U2 je vlastně tvořeno ohmickým úbytkem na tom odporu RB při průchodu proudu I, čili je to vlastně RB krát I. A pokud si tyto oba vzorce spojíme, tak přijdeme na to, že výstupní napětí odporového děliče se bude počítat U2 rovná se U krát RB lomeno RA plus RB. Tak, určitě bychom tento vzorec dokázali odvodit. Všimněte si, že při odvozování toho výstupního napětí odporového děliče jsem využíval tady ty dvě předešlé metody, pardon, tedy pouze to sériové řazení, paralelní tady nebylo, omlouvám se. No a my si můžeme tento vzorec zapamatovat a odporový dělič bude vlastně, respektive jeho využití, bude další metodou postupného zjednodušování. Tak. Takže zde bych pouze připomněl, že výstupní napětí odporového děliče je dané součinem napětí vstupního, děleno poměrem, násobeno tedy poměrem RB lomeno RA plus RB. Odpory máme značené podle obrázku, jde o dělič nezatížený. Tak, pokud bych měl řešit ten konkrétní obvod, tak si všimněte, že metody postupného zjednodušování jsou velmi příjemné v tom, že tady nikde nemáme žádné složité matematické operace. Ať jde o sériové nebo paralelní řazení, tak vlastně nahrazujeme výsledným odporem, který se počítá pomocí relativně jednoduchého vzorce. Tady bych jenom zdůraznil u toho paralelního řazení, že ten výsledný odpor je schovaný v převrácené hodnotě. Transfigurační vzorce určitě máte odvozené v sešitě. A vzorec pro odporový dělič také není nijak složitý. Říká nám, že výstupní napětí je rovno napětí vstupnímu krát RB lomeno RA plus RB. Tak. Co je na těchto metodách ale trošku méně příjemného je, že vyžadují jistou inteligenci. To znamená, pokud se podívám na ten obvod, který mám řešit, tak nikde nemám předepsaný postup, jakým ho mám řešit. A je tedy nutno vymyslet postup, co budu slučovat, co budu počítat jako první, druhý, třetí. Asi mě napadne, že v tomto konkrétním obvodu bych nejdříve sloučil R2 a R3, to znamená, využil bych tady vlastně paralelního řazení, takže 1 lomeno R2, 3 se rovná 1 lomeno R2 plus 1 lomeno R3. Odsud bych tedy vyjádřil ten odpor R2, 3. Všimněte si, že po vyjádření odporu R2, 3 už se ten obvod skutečně zjednoduší, takže tady mi zbývá odpor R1.
A v tuto chvíli tady mám ten už zjednodušený odpor R2-3. Pokud budu počítat napětí U2-3, tak je to vlastně napětí na tomto odporu R2-3. A všimněte si, že druhý krok je opět jasný, využil bych vzorce pro odporový dělič. Vzorec pro odporový dělič si, prosím, zapište do sešitu. Naučte se ho, samozřejmě se dá odvodit, ale považuji to za v tuto chvíli zbytečně komplikované. Takže vlastně kroky, které na sebe navazují, by bylo paralelní řazení odporů a následně pro výpočet napětí U2-3 by to byl vzorec pro odporový dělič. Pro výpočet proudu I bych asi využil ještě sériového řazení, to znamená sloučil bych odpor R1 a odpor R2-3 do jediného odporu R1-2-3 a pomocí Ohmova zákona bych tedy dopočetl ten proud. Vidíte, že to vyžaduje skutečně jakousi inteligenci a vyžaduje to určení správného postupu. Tady bych rád zdůraznil, že tento postup, který jsem uvedl, je asi nejnázornější, ale není jediný možný. Ještě by existoval jiný způsob, jak určit ty žádané veličiny a ten jiný způsob by mohl využívat například Thévenin-ovy nebo Nortonovy věty, kterou poznáte později v elektronice. Tak. Ale milí studenti, prosím, zapamatujte si tyto metody postupného zjednodušování a naučte se je vhodně používat. Jak jsem už říkal, tak tyto metody mají určitou nevýhodu, a sice, že potřebují tu naši inteligenci. Prostě potřebují člověka, který bude mít určitý nadhled a rozhodne o tom, kterou z těchto metod vybereme, respektive v jakém pořadí tyto metody použijeme. To je v mnoha případech nevýhodné. Uvědomte si, že počítače tuto inteligenci rozhodně nemají. Pro takový počítač je daleko jednodušší vyřešit soustavu 10 rovnic o 10 neznámých, než vymyslet, co bude řadit paralelně, sériově, kde použije transfiguraci a kde najde odporový dělič. A to je právě důvod k zavedení dalších metod, a sice takzvaných obecných metod pro řešení elektrických obvodů. Tyto metody mají pro nás jednu poměrně nepříjemnou vlastnost. A sice, že vedou na soustavy rovnic. Při jejich řešení tedy se ten původní obvod nikterak nezjednodušuje, ale budeme se potýkat se soustavami rovnic, to znamená n rovnic pro n neznámých. Ale mají oproti tomu postupnému zjednodušování jednu velikou výhodu. Jsou velmi snadno algoritmizovatelné. To znamená, že vlastně existuje tady jakýsi jediný postup, jakási bychom řekli kuchařka, podle které ten obvod nezjednodušíte, ale v tom obvodu sestavíte ty soustavy rovnic a následně je vyřešíte. Takže tyto metody jsou používané hlavně ve výpočetní technice, jsou tedy algoritmizovatelné, to znamená, že jsou vhodné pro počítače. Tak. Metody máme dvoje. Jedna je takzvaná metoda uzlových napětí. S tou se určitě ještě setkáte, ale bohužel, byť je poměrně jednoduchá a názorná a velmi často používaná, tak není obsahem učiva prvního ročníku. Čili v prvním ročníku základu elektrotechniky se dále zaměříme pouze na takzvanou metodu smyčkových proudů.
Tak, takže v dalším výkladu se budeme věnovat speciálně metodě smyčkových proudů, tedy pro řešení elektrických obvodů. Tak, děkuji vám za pozornost.